Já bych to trošku vzal jinak. Dezinformace podle mého názoru je dnes všechno, co odporuje narrativu vládnoucím elitám. Dezinformace je všechno, co je kontradiktorní establishmentu. A ještě víc mě vzrušuje otázka konspirační teorie. Víte, pane kolego, kdo ji užil poprvé, toto slovní sousloví konspirační teorie? To nevím. Použil to americký establishment ve chvíli, kdy se začínaly ozývat disentní názory na to, kdo zavraždil Johna Fitzgeralda Kennedyho.